Zdárek pár lidičky, já vás dám u dalšího videa z GTAčka. Dneska jsem tady společně s Tomášem, čus bus, Tome. Čus. A dneska si zahrajeme novou minihru, nebo aspoň si myslím, že to je nová minihra. Assault on, jak to je, Assault on TT něco? ATT-16. ATT-16. Yes. A náš úkol je teda dobít tady tyhle body. Máme tady první AB, potom na druhé straně té základny bude taky AB. A potom tam na té lodi vzadu bude taky AB. Tohle všechno musíme dobít a ukradnout podle všeho stíhačku. A to je ten jediný úkol, co musíme vlastně splnit. Jenže on je to prostě těžký. Je nás tady 30 a jako ubránit se proti 15 lidem, jo, sám, už není zas taková sranda. Ty vole, už to začíná. Už to začíná. Je to trošičku připomíná Japonsko po druhé světové. Hele, jsem přímo za tebou, kámo. A jdeme bomby. A jdeme bomby. Ty vole. Easy. Kámo. To si děláš prdel. Tady je chaos. Já už to kradu. Beru to. Tady táhle minihra je čistý chaos, ale jako reálně. Jo, už to mám. Pěkně, pěkně. Tak zkusíme teda prvně hacknout celkově to Ačko a potom až se přesuneme na to Bčko. No a vlastně máme tady různě jakože na výběr, jestli se můžeme spawnout, jestli se chceme jakoby spawnout tady na krosce. Ty blázne. A nebo v letadle. To je fakt na výběr, jo? Jo. Od kdy? Však reálně, když dáš mezerník, tak potom si můžeš vybírat, kde se chceš spawnout. Jestli v bejsce, anebo v tom letadle. Dobrý, zatím to nikdo nehackl po nás. Ty vole, chaos. Všude, jo, to je náš. Hej, ale tam. A ten můj point furt jede dál. Jo, furt jede, my to tady bráníme. Ale jeden sniper je tam na střeši a je potřeba ho trošičku sejmout. Ačko máme, to je důležitá věc. A zatím máme jako pořád 7 minut, což je jako hodně dobrý čas. A jo, pokaždé, jo. Když dáme to AB, tak se nám prodlouží čas o nějakých pár minut. Co to? Dobrý. Já to zkusím hacknout, jo? Takže D, V, V, A, S, D, D, V, A, A, S, D, D, V, A. Hacknu to. Bum, nice, a teďka pěkně. Bráníme. Já umřu za chvíli. Ty vole, ten hodil takovou držku tady, kámo. Oh shit, sráčko. Tak mě dostal teď. Ne! Teď motorkou, typka. Ale dobrý, vole. je mrtvej. Důležité je to teďka prostě ubránit, když oni nejsou schopni to ubránit. Idiot. No a vlastně můžeme se spolu v kargobobu, v tom Alkonostu, což je ten kačer lítající, a v té bejsce. Prostě 3 lokace. Je, ale jako my si jedeme jako bomby. Jo, to jo. Super. My jsme to právě že zkoušeli včera a většinou jsme právě že byli proti sobě. A co jsme zjistili je to, že je fakt jednodušší jakože to obraňovat tu základnu a tu loď, než jako... Wow. No, bary, nevadí. Ale chce to jako hacknout, takže pozor. Hele, ale jo, dívej, připočítl se nám teďka 5 minut. Strašně dobrá zpráva, tím pádem teďka. Jedeme na druhou stranu základny a tam uděláme to stejný. Jak uděláme tohle, přesouváme se na loď. Kámo, tak já jsem v tak nepřátelském zemi teďka. Já normálně... Dobrý. Oni mi tady ošahávají prdel. Ne! Kámo, tu nejde se z toho dostat tak rychle, když ten debílek přijde na té krosce. Je potřeba se prostě přesunout, celý tým je potřeba prostě přesunout. Jo, a už se spawneme prostě blíž. To je na tom to dobrý. Ne, to nechci. To, ty vole, no dobře. Tak ale teďka kudy jako... Odsud vyjet. A tudy, super. Dobrý, tak já jsem se spawnul úplně debilně. Stejně za mě jako asi nejlepší prostě být sniper za obránce. Kámo, můžu začít hackovat? SSDVV ASDDV AASDV. Máme! Nejsi ještě Ačko. No pojď první. OK. Obliratnul mě, kámo. Orbital kanónem? To je nějaký orbital kanón? Není.
Co? Tak ono tam musí být něco, ne? Sakra. Není orbital kanon tady ani náhodou. Jo, tady je orbital kanon, kámo. Jo? Kámo, budeme mít ale Bčko za chvilku. Pojď to vyfajtit. Ty vole! Tak pojď. Tríčky jak svině. Obíšťka. Nazdar. No, tak nic. Dobře, pohoda. Tak, nechám. Hele, ale jdou to hackovat. No ne? Ne, oni to jenom brání, jo. Ale jeden bude nad tím Bčkem, jo, tak pozor. Jedeme bomby! Kámo, tady má někdo nějaký obrněný auto? Prima, lol. Tak to jsem nemusel zrovna. Ne! Hej, ale tak já jsem hodil tak na random granát a zrovna jsem odbouchl borce, co si sedal do letadla. Jinak Tome, já jsem se ti zapomněl zeptat, jaký máš dneska den? Jak se máš? Pohodička? Musí se mě na to ptat každý video. Tak na to je důležitý, to je takový započetí jakoby pravýho videa. Ne? Aha. Ne. Nemyslím si. Na té motorce máš jako větší, vole, přesnost, nebo co? Ty svině. Co je? Co je? Co to? Hej, tak to ne, vole. Pojď sem. Pojď na základnu, kámo. Počkej, já nemůžu, já se teďka fightím tady s nějakým zelenáčem. Yes! Pojď. Ne! Ne! Kámo, dívej, pojď nasedni. Jsi na základně? Já nevím, kde jsem, já jsem mrtvej. Počkej, dej si jsem... na základnu a okay. Pojď za mnou. Já tady čekám ve vozidle. Ty vole! Kámo, počkej, pojď. Tady někdo spawnuje. Budeš střílet. On tady někdo spawnuje. Však jo, pojď dělej. To je jako vážně. Střílet. To je jako vážně. To je, dobře. Jeden. Fajn. Do nich. No jako, já můžu tady jenom z boku střílet, no. Ty vole, jako... prostě. Takový kola na takovým obrněným autě. Z boku jenom, jo, můžeš. No jenom tady z toho, z té škvírky, zprava můžu jenom, takže se nasměřuji vždycky jakoby na tu pravou stranu. Ftf, hej, ale tak to nemají šanci vůbec. Co? Orbital kanon, tak nic. Hej, tak ten týpek musí nějak vědět, ty vole. Jeb... Tady tank! Okej. Okay. Prdel z nimi. Hej, tak co to je za hru, vole? Co to je za hru? Tak to jako, dobře, tak tady tohle se jako brutálně zvrhlo. Tohle se jakože extrémně zvrhlo. Já jako střílím co, vole? Boom! Nevím, ale zabil jsem nějakýho fáby. Granátomet. Mám granátomet nějaký si, vole. Hej, tak ale co to? To si děláš, prdel, kámo. Tohle je fakt jak, vole, z nějaký Hirošimi, ty vole. Tady jsme ve válce, kámo, chápeš? To už není sranda. To si děláš, prdel. Mi se seklo péro. O zeď. Pahni. To si ze mě děláš, prdel. Pojď hackovat, hackuj. Bráním tě. To si ze mě děláš prostě, prdel. Mrtvej. Mám to. Hezky! Kámo, máme oba pointy. Jako... Nice. Je to takový až moc teďka. Neříkám nic. Ale, aspoň zase nic ze všedního, ne? Tak jeden je destroyed. Kámo, tady spadl borec a já nemůžu trefit. To prostě, dobře. Kde seš? Za tebou, ne? Nevím, ale tady. Za tebou je tank. Nebo obrněné vozidlo. Hej, dík. Co? Já jsem zabil? Musel přijet, že? Promiň! Já tě neviděl. Ty máš tank, vole. Kámo, ty jsi byl jak brouček. Ty jsi brouček reálně pro mě. Tak si vem taky tank, aspoň bude mi doba. Byly tady tři, teď už tady není žádný. Hej, tak vedle mě jenom vybuchl orbital kanon. Kámo, tak teďka to bude jak z nějakého fakt válečního filmu. Loď a letadla. Vy víte, co to znamená. Takže vyletíme si nahoru. Nahoru! Já se nemůžu stopit reálně. Kámo, to nerozbilo? Co se děje? A tady tohle bude teďka těžký, oni tam mají ty protitankovky, teda ty protiletadlovky. Jo, protiletadlovky tam mají, no. Hele, zkusíme
pozemní taktiku. Tak pojď. Chytni to! Dobrý. Padáme. Tak nic. Jsem za tebou, Tome. Vidím tvoji sedinku. Krásný. Hej, kámo. Dej si první pohled a pak leď na tu loď ze zhora. O můj bože. O můj bože. Tohle je osobní. Tohle je, kámo. Co to bylo, kámo? Tak pojď, brácho. Ne! Kousek! Panda zastav! Panda zasraná! Tohle už je osobní. Bere to trošku z jiného úhlu, ze kterého by nemuseli. No je to osobní, vole. 50 lidí po mně střelí rakety, vole. Hlavně dívej na ten čas, vole! To je v prdeli. Konečná. Tohle se posralo, nebudem si nalhávat. Takže pokud se vám líbilo tady tohle video, nezapomeňte zvážit odběr a like, protože odběratelů je strašně málo oproti neodběratelům, takže se fakt koukně, co tam máš a dej ho tam. Měj se pěkně a u dalšího videa čus.